Národní obrození a buditelé. Část třetí. Již několikrát jsem říkal, že české národní obrození se neobjevilo jen tak z ničeho, ale musela k němu dozrát evropská společenská situace a změny především v myšlení lidí. A to nejen v intelektuálských kruzích, ale i ve veřejnosti a venkovském lidu. A právě proto se nejprve musím zmiňovat o dění v evropském kontextu, aby bylo naprosto zřejmé, že podobné obrození nejen národnostní a státní, ale i v myslích lidí postupně nabíralo na síle, což se projevilo v nárůstu nacionalismu nejen v zemích koruny české, ale po celé Evropě. V minulé části jsem začal hovořit o době takzvaného Josefinismu a jeho reformách. Pravdou také je, že za života jeho matky Marie Terezie to měl děsou druhý velmi složité. Na jedné straně některé jeho reformy matka, císařovna podporovala, například zavedení povinné školní docházky, jiným se ale vehementně bránila, například tak široce pojaté reformě katolické církve. Marie Terezie je také podporovala a nejen to, ale přímo prosazovala synovi návrhy na zákaz vývozu peněz do zahraničí podporovala i omezení počtu poutí a procesí. To prosazovala spolu s Josefem II. Nejen proto, aby nastaly reformy katolicismu, nejbrž proto, aby lidé více pracovali a neměli tolik dní volna. Musíme si uvědomit, že před touto reformou bylo v Rakousku mnoho církevních svátků spjatých s poutěmi a procesími, ale pracující měli volno, a právě tomuto nadměrnému pracovnímu volnu chtěla císařovna zabránit. Marie Terezie také Josefu II. schvalovala zrušení jezuitského řádu a kontrolu hospodaření klášterních statků. Možná si řeknete, proč tolik vadili jezuité? Vždyť právě jejich řád měl hlavní podíl na výuce dětí ve školách různých typů v říši. S jezuity to bylo naprosto stejné, jako kdysi v minulosti s templáři. Jako když k templáři, tak i v josefinském období se stali jezuité příliš mocným a bohatým řádem, který začal ohrožovat mocenský vliv panovnického stolce. A tak musel skončit. Na rozdíl od templářů, jejichž konec byl lemován stovkami hranic a dalších zrůdností, jezuité skončili prostým výnosem císaře. Jakmile Josef II. usedl samostatně na trůn v roce 1781, omezil i možnost cenzury, kterou převedl do rukou státu takzvaným, ale i slavným tolerančním patentem, kterým dokonce povolil, být s určitým omezením, v říši i protestantské a pravoslavné náboženství. A šel dokonce ještě dál v uvolňování ke svobodnějšímu životu. V roce 1782 zrušil svým výnosem celou řadu opatření diskriminujících židy. Například zrušil pro židy předešlý zákaz výkonu některých povolání nebo povinnost nosit zvláštní šaty a platit zvláštní daně, které křesťané platit nemuseli. Ale ještě se vrátím k onomu předešlému tolerančnímu pat patentu z roku 1781. Ten také zrušil prakticky nevolnictví a robotu. A právě u tohoto zrušení se zastavme. Nevolnictví bylo symbolem naprosté nadvlády panstva nad člověkem, Například bez svolení pána se rolník, který lépe řečeno nevolník, nesměl ani oženit. Bylo naprostý, naprosto běžným jevem, že panstvo nedovolovalo ani odstěhování se například nevěsty do bydliště ženicha, pokud toto bydliště bylo již pod vlivem jiného pána. Bylo to proto, aby nepřicházel o pracovní sílu, které nemusel nic platit. A právě tohle se svobodomyslnému císaři Josefu II., který popravdě řečeno předběhl svým myšlením a skutky, tak historii o 200 let svou dobu, tak to se mu nelíbilo. Jeho představa byla jiná. A to taková, že chtěl velkostatky obdělávané nevolníky nahradit drobnými hospodářstvími, které bude, která budou státu platit nájem a daně. Tyto platby ale neměly být natolik vysoké, aby drobní hospodáři živořili a nebo dokonce trpili hladem. Pro Čechy platil to patent, jak jsem říkal, od roku 1781. roku 1783 jej Josef II. rozšířil i na Moravu a roku 1785 i na Uhory, které byly také součástí rakousko herské monarchie. Kromě šlechty která robotou a poddanství vzotročovala obenský obecný lid, byla druhým nástrojem staleté nadvlády nad lidem církev. I ta, stejně jako šlechta, využívala systém roboty poddaných na svých vlastních polnostech a navíc měla zaveden systém desátků. V podstatě se jednalo o povinné odvody nad rámec daní státu, vycházející ze starověkého desátého dílu všech zisků které museli věřící církvi odevzdávat. I toto volnomyšlenkářskému a osvícenému císaři Josefu II. vadilo. A tak se jeho reformy týkaly i samotné církve. Chápal poslání církve, ale i náboženství jako takového, jako nástroj k posílení jednoty státu a mravní výchovy. Proto vydal patent zakazujícím biskupům přímý styk s papežkou Kůrijí, a zavedl pro ně přísahu věrnosti státu. Tento patent musím trochu osvětlit. Papežská kurie byla, ale dosud je jakýsi komplex papežských orgánů a úřadů tvořících správní aparát Svatého Vatikánského stolce. Tento orgán, tedy Papežská kurie, koordinuje a zajišťuje organizaci nezbytnou pro žádné fungování katolické církve a dosažení jejich cílů. Obecně se papežská kůrie považuje za jakousi vládu katolické církve. A nyní proč vydal edikt mltící biskupy a knězek přísaze věrnosti státu? Bylo to proto, že v chápání vlády papeže nad katolickým klérem měl jakýkoliv kléru z majetky jenom ve správě, ale právně tento majetek patřil právě Vatikánu a ten měl právo s ním nakládat podle svého uvážení. Docházelo, ale i nyní dochází k tomu, že majetky získané katolickou církví jakýmkoliv způsobem fakticky patří Vatikánu a představitelé církve v různých státech jej opět pouze spravují. Tudíž, a nyní se dostávám do současné doby, Veškeré majetky vydané katolické církvi v nesmyslných a zločinných restitucích u nás de facto patří Vatikánu, papeži a jeho kůrii. Proto ona vynucená přísaha věrnosti státu, vydaná Josefem II., která v podstatě vliv Vatikánu na rakousko uerskou katolickou církev, omezovala, ale dokonce i rušila. Josef II. si též provedl kontrolu různých řeholních řádů, kterým byl tehdejší stát doslova zaplevelen. A zrušil ty řády, které podle něho nevykonávaly žádnou užitečnou činnost, pouze stály stát, tedy monarchii, velké peníze. Těch zbytečných řádů byla více než polovina. A tak zrušil 1200 klášterů v monarchii. Jejich majetek soustředil do náboženského fondu, z něhož pak byli placeni faráři, kteří se tak stali zaměstnanci státu. Klášterní budovy, Poté byly přeměněny na kasárna, nemocnice nebo továrny, anebo byly prodány. Josef II. také zrušil nadbytečné kaple a kostely, bohužel mnohdy i starobilé. Například v Praze jich bylo zrušeno 37 a mezi nimi byla zrušena dokonce i betlémská kaple tédy. Naopak zřídil asi 1700 nových fartam, kdy žádné farnosti nebyly. Přitom vydal příkaz, že Fara musí být v každé obci s více než sedmisty obyvateli a nikdo nesměl mít do kostela další cestu nežli hodinu chůze. Tyto záležitosti bychom mohli chápat jako prospěšné v době, kdy se Habsburgská monarchie potýkala s nedostatkem financí. Ovšem Josef II. zároveň udělal i opatření jdoucí přímo proti Čechům a jejich mateřštině. Zavedl totiž naprosto všude němčinu jako úřední jazyk a stejně tak učinil i ve školách a univerzitách. Ty ostatně zbavilo i posledních zbytků univerzitní autonomie a plně všechny univerzity podřídil Vídeňskému ministerstvu školství. Zároveň klesl počet gymnázií. V Čechách to bylo ze 42 na 13 a na Moravě z 15 na 7 a i na nich se muselo vyučovat pouze v Němčině. Ale Povinný vyučovací německý jazyk byl zaveden i ve všech měšťanských školách. Jedinou českou výjimkou tehdy byly malé vesnické školisky, kde kantoři učili děti stále v češtině. Ale i tam se děti zároveň museli intenzivně učit německy, aby se vůbec v pozdějším věku domluvili na úřadech nebo na farách, kde se hovořilo opět pouze německy. Tato nařízení pak vedla k tomu, že když se sešli v Praze na slovanském sjezdu v roce 1848 slované z celé monarchie, domlouvali se mezi sebou v Němčině. Jinak o tom slovanském sjezdu ještě bude, v příštích, někdy v příštích cyklech nebo částech řeč. Němčinu totiž uměli všichni. Takže Karel Havlíček Borovský napsal, že, a teďka ho cituji, Slované se mezi sebou nejlépe domluví německy. Paradox, ale pochopitelný. A Josef II. šel v reformách ještě dále. Například zrušil v monarchii trest smrti. Namísto toho bylo do životí s povinností vězňů pracovat. Dokonce kvůli ochraně lesů zakázal pohřbívat v rakvích, ale pouze v pytlích. Jenomže to zvedlo celé monarchii takový odpor a toto nařízení se vůbec neposlouchalo, že císař je nakonec musel zrušit. Dále vybudoval jednotnou státní policii, včetně té tajné, a nařídil, že psi nesmí běhat volně, ale pouze jsou na, musí být na vodítku. Že nám zároveň zákonem zakázal korzety, protože jim ničili zdraví a další zbytečné věci. Pro všechny své reformy byl ve Vídni úředníky, kterým šlapal na patin, velmi nenáviděn. A tak, jak popisuje osvícenec a český vlastenec Pelcl, Vídeňské davy lidí jásali při zprávě o jeho úmrtí. Před svou smrtí Josef II. sice některé reformy zmírnil, ale mnohem větší oslabení reform zařídil až jeho nástupce Leopold II. Co však nechal i on, byl vídeňský centralismus v celé monarchii. Josefinismus byl nejdůsledněji uplatňován právě v českých zemích a přesto byl v některých případech pro český prospěšný a dokonce paradoxně přispěl k rozvoji vlastenectví a obrození. A jak k tomu vlastně došlo? Bylo to jednoduché. Zrušení nevolnictví totiž umožnilo vznik průmyslu u nás a zároveň prudký růst měst. Tím, že lidé z vesnic již mohli svobodně odcházet, stěhovali se za snažším životem do měst a hledali práci ve vznikajících továrnách. A tím, že do měst přicházel venkovský živel, začala se opět ozývat čeština i ve městech, kde se předtím již hovořilo pouze německy. A právě tohoto jevu využili obrozenci, kteří těchto lidí využívali k oslovení a získání pro národní českou myšlenku. Spolu s venkovským česky hovořícím lidem pak nastal i rozvoj kultury. Začaly se objevovat česky psané kalendáře s jednoduchými romantickými příběhy, které si kupovali především ti, kdož neuměli pořádně německy. A tím se vlastně začala šířit národovecká myšlenka a pomalu si národní identitu začaly uvědomovat i výše postavení lidé, kteří se opět začali učit česky. Například velká vlastenka a obroditelka Marie Dobromila Ratigová, Zpočátku vůbec neuměla česky, i když to byla rodilá Češka. Jozefinská doba končila, nastupoval romantismus, ale v českých zemích josefinismus i tak přežíval nejdéle v celé Habsburské monarchie. <kly> Již od druhé poloviny 18. století točí začalo docházet k procesu, při něm se z etnických skupin v různých státech Evropy postupně začaly stávat národy. Jako první k tomu začalo docházet v Německu. To bylo tehdy rozdrobeno do poměrně velkého množství malých státečků a začala se rodit myšlenka na sjednocení Německa do jediného velkého státu. S touto ideou si získávalo důvěru několik národoveckých vlasteneckých spolků po celém Německu a idea pomalu sílila. Svoji národní identitu si postupně začali uvědomovat i Češi, kteří v době, kdy docházelo ve společnosti k pozitivním, ale i negativním změnám, zahájili proces formování novodobého českého národa. Jejich cíl byl jasný. Česká emancipace v rámci rakouské monarchie. To byl první obrozenecký a buditelský cíl. Čeští buditelé si byli moc dobře vědomi, že zavedením Němčiny do škol jako jediného vyučovacího jazyka bude mít velmi neblahý vliv na vývoj další budoucí české inteligence a českých vyšších vrstev obyvatelstva. Začal si to uvědomovat, k našemu velkému štěstí, tehdejší národnostně orientovaná česká inteligence. Ať už to byli někteří učitelé, vědci, umělci, ale i česky orientovaní kněží a další části inteligence. Tím, nejvý, tím nejvýznamnějším z nich se poté dostalo, obrazného pojmenování národní buditele. Motivaci k pročeským dílům, myšlenkám a činům zpočátku hledali v české minulosti. Těch prvních bylo dost a postupně se k nimi jmenovitě dostanu. Mnozí z buditelů prosazovali panslovanismus, který chápali jako obranu slovanů proti stále se zvyšujícímu tlaku západních národností k ovládnutí výsostně slovanského území a jejich germanizaci. Tito lidé, a také se k ním dostanu, Hledali nejen národní uvědomění české, ale i příslušnost k východním slovanským národům, především v ruské historii, ale i v jiných slovanských národech. A právě tehdy vznikla tzv. slavistika. Je to akademická disciplína zabývající se slovany osídlenými zeměmi, slovanskými jazyky literaturou a kulturou. Počáteční jazykový ráz přerostl po nějakém čase do sformování politického programu austroslavismu Františka Palackého. A tento politický politický program prosazoval v tisku zejména Karel Havlíček Borovský. Bude se o tom později také hovořit podrobněji. A obou, ob, o, o obou z nich budu hovořit podrobněji. Po počátečním, téměř společensky sebevražedných obrozeneckých aktivistů a buditelů se objevili i vědečtí obrozenci, kteří národní identitu prosazovali i ve vědeckých kruzích. A díky jim byla pro vývoj české vědy a techniky již roku 1769 zřízena v českých zemích soukromá učená společnost, která se opět let později přeměnila v královskou česnou, českou společnost nauk, vedle vědců, krali Národní buditelé důraz na zlepšení všeobecného vzdělání Lidových vrstev, prostředkem jim pak bylo divadlo České noviny a knihy, které jako první začal vydávat Václav Matěj Kramérius v pražské české expedici a položil tím základ novodobých čistě českých vydavatelství objevilo se i úsilí o vznik čistě českého divadla. O to se zasloužil Josef Kajetán Tyl, co by nejen organizátor, ale i dramatik a dramaturg Nosticova divadla, prvního kamenného divadla u nás, dnes se toto divadlo jmenuje Stavovské divadlo. Kromě tohoto divadla vzniklo také další divadlo, které bylo pojmenováno Bouda. Toto divadlo vzniklo v roce 1786 ale o tři roky později zkrachovalo pro malý zájem platících diváků. V roce 1850 se završila snaha obroditelů a budětelů o existenci Českého divadla tím, že vznikl zbor pro zřízení Českého národního divadla. Jak byl tento zbor úspěšný, dodnes vidíme a máme na paměti, co stojí napsáno na oponě našeho národního divadla, tedy Národ sobě. V závěrečném období obrození, to když nastala naprostá změna v myšlení společnosti a buditelé již nebyli vysmíváni a dehonestováni, nýbrž naopak požívali ve společnosti úctu, se prosadila i česká literatura. Mezi nejvýznamnější patřili například František Kladislav Čelakovský, Karel Hinek Mácha, či Božena Němcová a další, ale taky o nich bude řeč. Dnes ale zapomenout na jeden velmi důležitý fakt. Národní obrození by bylo naprosto nemyslitelné, pokud by neexistovali beze, bezejmení venkovští vlastenci a buditelé, kteří působili i na malých obcích po celém tehdejším území obývaném Čechy. Od jak živa se lidé chtěli po práci bavit. Na venkově nebylo jiné příležitosti, než se scházet u jednotlivců v domech, to například v zimě, anebo v příznivém počasí na lavičkách venku a tehdy bylo snad jedinou možností zábavy různé vyprávění. Přesně tohoto fenoménu, tedy touhou po společné zábavě, využívalo velké množství venkovských vypravěčů, písmáků a třeba i učitelů, kteří zájemcům vyprávěli příběhy z naší české minulosti. A vyprávěli to česky. Nejenže tím udržovali při životě českou řeč, která se již ve městech téměř nepoužívala, ale zároveň oživovali, oživovali v lidských myslích paměť národa na slavnou minulost předků. Je velice zajímavé, že ve většině i malých obcí se našel někdo, kdo si dal tu práci a sepisoval kroniky. Z těch pak předčítal dění dávno minulé, které zapsali jeho předchůdci, a sám pak v jejich díle pokračoval. Tito lidoví písmáci mají stejnou zásluhu na národním povědomí a obrození jako významní spisovatelé a vědci. Další významnou částí národního obrození bylo již zmiňované vydávání různých ilustrovaných kalendářů v českém jazyce, určených pro obyčejné a nevzdělané lidi, jejichž nejvyšším vzděláním byla znalost čtení. Jednoduchými, za to však pro tyto lidi poutavými příběhy. Kalendáře šířili snahu o znalost čtení a psaní v českém jazyku a jeho rozvoj tuto znalost, což velmi pomohlo Venkovu udržet si nejen své české jazykové, ale i historické a národnostní povědomí a zároveň je to nutilost rozvíjet svůj mateřský český jazyk. Ještě jedna skupina lidí se velmi významně zapsala do dějin českého národního obrození, a touto skupinou byli vlastenecky zaměření kněží. Kromě hospod, na kterou ale mnoho venkovských lidí nemělo dost prostředků, byl jediným veřejně dostupným místem pro scházení většího počtu lidí kostel. Pokud v takovém venkovském kostelíku působil vlastenecký kněz, a bylo jich tehdy hodně, většinou při pravidelných bohoslužbách po liturgických obřadech kázal lidem o věcech světských. Ti pak šířili obrzenecké myšlenky. Ti kněží zakládali knihovny, kde lidem zdarma půjčovali nejen české knihy, ale i česky psané tiskoviny a noviny. Zakládali též často pěvecké soubory, divadelní ochodické spolky. A protože kněží většinou, nikoli vždycky, ale většinou působili i jako kantoři, přenášeli své vlastenectví i na školní mládež, což byla opravdu záslužná činnost. Nedělali to fakt jenom, jenom kněží, dělali to i jiné zakládání knihoven divadelních spojků, dělali i, i mimo kněžský orientovaní lidé. Však také v době počátku obrzenického období byla venkovská mládež mnohem více vlastnicky zaměřená nežli jejich vrstevníci z velkých měst či bohatých vrstev. Velmi krásně o této venkovské obrzenické aktivitě psal Karel Václav Rajs ve svém románu Zapadli vlastenci či Alois Rázek v nádherném románu F.L. Věk, který byl ještě krásnějším způsobem zfilmován do skvělého seriálu. <coughs> České národní obrození trvalo přibližně tři čtvrtiny století a bývá tradičně rozdělováno na několik období podle různých hledisek. Tudí se dají rozlišit tři fáze Českého národního obrození – Tou první věci nabízej, nazývají obraná či konzolidační fáze, která probíhala přibližně od roku 1775 do roku 1805. O co v této fázi šlo? V první řadě, a již jsem to zmiňoval, probíhalo bránění jazyka. Jednalo se o období učeneckého zájmu, nebo takzvaná generace Dobrovského. Do tohoto období se datují počátky českého divadla, básní, ale i české žurnalistiky. V tomto období to tak byla doba hledání vlastenectví a stavění se na odpor josefinským centralizačním snahám. Vys dekret o jediném jazyce a to německém. Umělci a vědci v tomto období hledali inspiraci v klasicismu a osvícenství. Nejvýznamnější osobností této doby byl Josef Dobrovský. Podívejme se však i na další významné osobnosti této první fáze našeho národního obrození. Byli to historikové Gelasius Dobner a František Martin Pelc. dále pak již zmiňovaný jazykovědec a filozof Josef Dobrovský, vydavatel Václav Matěj Kramérius, divadelníci Václav Tám, Karel Ignác Tám a Prokop Šedivý. Objevili se i první autoři české poezie, kteří pronikli do širokého veřejného povědomí. Byli to především Antonin Jaroslav Puchmajer, Ševastián Něvkovský a Vojtěch a Jan Nejedlý. Jelikož se domnívám, že některá jména ani neznáte, budu o všech nejvýznamnějších osobnostech celého národního obrození později hovořit podrobněji. A máme zde druhou fázi Českého národního obrození, které je nazýváno ofenzivní fáze a probírala přílišně mezi lety 1805 až 1830. Jednalo se o období zvýšené vlastenecké agitace. Češtinu bylo třeba co nejvíce šířit a rozvíjet. V tomto období například vyšel slovník česko-německý, což byl pětídenný lexikon, který vydal mezi lety 1835 až 1839 Josef Jungmann. Ovšem je také nutno říci, že Jungmanův slovník nebyl první, ale byl nejrozsáhlejší a nejlepší. Již před ním se snažili vydat česko-německé slovníky lidé jako Karel Ignác Tám, to v roce 1788, František Jan Tomsa v roce 1791 a Josef Dobrovský v roce 1802. Ten ale vydal pouze první díl. Potom to byl další obroditel, František Faustin Procházka, který pracoval od roku 1807 na slovníku, se kterýmu pomáhal právě i Dobrovský. Ale procházka v roce 1809 zemřel a slovník dokončen nebyl, což pak Dobrovský napravil, když vydal svůj lexikon. A ještě jeden česko-německý slovník byl vydán. Autorem byl zcela zapomenutý Juraj Palkovič, který v Praze mezi lety 1820 a 1821 vydal Česko-Německo-Latinský slovník. V této druhé fázi byla též vytvářena česká odborná terminologie a byly vědecky zpracovány české dějiny. Nebylo to samoučelné. Rozšíření českých dějin mezi obecní lid bylo podporováno úsilí o vznícení zájmu o vše české. Do širokého povědomí se také dostaly takzvané rukopisy Zelenohorský a Králové dvorský, které vzbudili velký zájem veřejnosti. Toto období bylo tež nazýváno generací Jungmana. Musím se ale podrobněji zmínit o obou zmíněných rukopisech. Je to i z dnešního hlediska velmi zajímavý fakt. Nejdříve se musím zmínit o rukopisu Zelenohorském. Ten byl původně zvaný Libušin soud. Byl to rukopis popisující soudní proces vedený kněžnou Libuší, který byl údajně objeven roku 1817 na zámku Zelená hora. Obsahuje části dvou básní, jejichž děj se kladl do 8. až 10. století. Vydával se tudíž za středověkou literární památku a stal se spolu s druhým rukopisem Králové dvorským předmětem velikých sporů o oba rukopisy. Již od roku, od konce 19. století, se považuje rukopis Zelenohorský za falzum z doby původu, tedy v době takzvaného objevení. Ale dodnes jsou badatelé a jazykovědci, které, kteří důkazy o padělání neuznávají. Patří k nim například podle vlastního sdělení filozof dr. Hejlek. Rukopis byl v listopadu roku 1818 anonymně zaslán nejvyššímu purkrabímu hraběti Františku Antoninu Kolovratovi, jako dar pro nově zřízené vlastenecké muzeum v Čechách. Tedy nebylo známo, odkud ruchopis pochází a proto byl podle svého obsadu, obsahu nazýváný zmiňovaným Libušiným soudem. Kdo jej zaslal, se s jistotou neví, ale údajným odesilatelem byl prý panský úředník jakýsi Josef Kolář ze zámku Zelená hora u Nepomuku, což zjistil, a zveřejnil až roku 1859 historik Václav a Vladivoj Tomek. A teprve pak se začalo používat označení rukopis Zelenohorský. Ovšem ani Tomek nevěděl s naprostou jistotou, že označil skutečného odesilatele, jenom dal dohromady určitá fakta. Podívejme se nyní na to, jak se měl údajný nález rukopisu Zeleného Horského odehrát. Jakýsi důchodní kovář to je jméno, prosím, si měl někdy v roce 1817 všimnout v hospodářských prostorách při zemi zámku nějakých zaprášených pergamenů. A když je měl vlhkou houbou setřít, objevilo se písmo, kterému ale nerozuměl. Ukázal jej vrchnosti a nepomůcký děkán mu měl navrhnout, aby pergamen poslal do Prahy, do právě vznikajícího českého muzea. Kvůli obavám z tehdejšího zámeckého pána Jeronima Coloredo Mansfelda, který byl zavilým odpůrcem všeho českého a hlavně českého obrozeneského hnutí, to ale, to ale jeho zaměstnanec ze strachu o práci udělal raději anonymně. A jako na potvoru právě v této době zdejší zámeckou, zámeckou Zamecká obrazárna, tak v té uspořádal jakýsi František Horčička, což byl malíř, restaurátor, ale také falzifikátor do obrazů. A byl to, byl to odsouzený falzifikátor starých mistrů obrazů. A ten byl velmi dobrým známým a kamarádem Václava Hanky. Rukopis se dostal do rukou Josefa Dobrovského. Tedy přesněji nikoli v originálu, ale faxmilií vytvořených Antoninem Puchmajerem. A taky Dobrovský je hned označil, teda ten rukopis, zatím nevěřejně, aby si eventuálně neudělal ostudu, kdyby se spletl zapadělek. Je ale zajímavé, že toto označení učinil, aniž by pravý a původní rukopis viděl na vlastní oči. Ale to byla jen na okraji moje vlastní poznámka. Text byl nejdříve publikován v Polsku, což je taky velice zajímavé. Tam jej totiž poslal lékař a propagátor kultury starověké Indie Antonin Jungmann. V Čechách rukopis poprvé vyšel až v roce 1822 v časopise Krok a to zásluhou právě Antonína a jeho známějšího bratra Josefa Jungmana, který text doplnil novočeským překladem a vysvětlivkami. Pochybnosti, spíše však tvrzení, že rukopis je falzum a veřejně svůj názor prezentoval Josef Dobrovský jako reakci na Jungmanovo vydání textu rukopisu v roce 1824, čímž byl vlastně zahájen spor o pravost rukopisu. Obhajoby pravosti se ale na místo Jungmana ujel Václav Alois Svoboda, který byl německy publikujícím básníkem z okruhu známých Václava Hanky. Pravost rukopisu, který rozpoutal vřavu v celém tehdejším slovanském světě, spochybnil i slovinský účinec Kopitár, který proti rukopisu Zelenohorskému publikoval články až do konce roku 1837. Naopak, Pravost rukopisu hájili Pavel Josef Šafaříka František Palacký, kteří oba rukopisy hájili tak vehementně, že je jako pravé začala vnímat i veřejnost. Je také pravda, že jak Pavel Josef Šafařík, tak František Palacký měli možnost vidět rukopis zelenohorský v originále. V letech 1978 až 1979 vystoupili za falzifikaci rukopisu další dva tehdejší učenky, učenci a označili Václava Hanku za autora obou rukopisů a tím pádem za padělávatele, jemuž měl připomáhat Josef Linda a jakýsi Šembera. Hlavní spor pak opět propukl roku, to bylo 1878 až 1879, ne 1900, 1878. Další hlavní spor opět propukl v roce 1886, kdy se do něj významně zapojil jazykovědec Jan Gebauer, ale také Tomáš Garik Masaryk. A dále <kohý> historik Jaroslav Gol, ale i další věci. V té době se údajně chemickou zkouškou v rukopis prokázal jako falzum. Tím tehdy skončila hlavní fáze sporů, které však neskončily ani do dnešní doby. Naopak, současnými modernými prostředky byla zjištěna chyba tehdejší chemické analýzy. A tak spory o ta analýza, která potvrzovala, že to bylo falzum, byla chybná. A tak spory o pravost obou rukopisů probíhají prakticky dodnes. Rukopis Zelenhorský přitom tvoří pouze dva pergamenové dvojlisty o rozměru 22 Celých 4 x 16 cm, tedy celkem 8 stran textu. Pergamen je velmi hrubě opracován a je značně poškozen, přičemž text je psán primitivním pravopisem používaným do konce 13. století a litery jsou řazeny bez oddělení veršů je psán železitom mědinatým inkoustem, dnes je to zelená barva a je ozdoben čtyřmi rumělkovými iniciály s řadou uměleckých majuskulí. V textu se dále hojně objevují červené miniové značky, jejichž původ a smysl je neznámý. Dnes je rukopis Zelenohorský uložen v oddělení vzácných knih a tisku knihovny Národního muzea v Praze. Ať už je tento rukopis pravý nebo falešný, přispěl, a to včetně vášnivých sporů v tisku, ke vše ze všeobecnění vlasteneckých nálad ve společnosti a velice přispěl k vzednutí vlny vlastenectví v českých zemích. Zatímco rukopis Zelenohorský pojednával o Libušině soudu, tedy z počátku české státnosti, Rukopis Králové dvorský obsahoval básně či písně nebo zpěvy tématicky spadající do raného středověku. Paleograficky, lexikálně a stylisticky se rukopis hlásí do období mezi 13. a 14. stoletím. V době národního obrození byly tyto texty považovány za vrcholné dílo raného období české literatury a byly také v 19. století inspirací pro tvorbu mnoha českých vlastnických umělců, především pro tzv. generaci národního divadla. Rukopis Králové dvorský je dnes též považován za falzum, ale dodnes jsou badatelé, kteří jej považují za pravý. Tento rukopis údajně objevil Václav Hanka, tehdy mladý právník, ale bez stáleho zaměstnání. Takto se to uvádí v lexikonech, ale my dneska už víme, že k objevu rukopisu došlo poněkud jinak. Bylo to tak, že 16. září roku 1817 ve věžní kopce děkanského kostela svatého Jana Křítele, Hanka byl přítomen, jelikož byl zcela náhodou na návštěvě dvora Králové nad Labem a spolu s dalšími pěti lidmi, to znamená, že jich tam bylo celkem šest, si byl prohlédnout právě opravovanou věžní kopku, když rukopis objevil se na náhodou místní kaplan Pankrác Ignác Borč. Hned na místě je přítomné osoby očistili a zjistili, že pergament obsahuje starý text. Rukopis byl odnesen na místní magistrát a Václav Hanka jej i hned požádal, ten magistrát, aby mu byl rukopis darován, což se po roce skutečně stalo, ale až, říkám, necelý rok po nálezu. V roce 1818, ale ještě před jeho zveřejněním, se dostal rukopis právě do rukou Václava Hanky. Pak se Václav Hanka stal v roce 1823 knihovníkem Vlasteneckého muzea, dneska je z toho Národní muzeum, a rukopis daroval do jeho sbírek. Poprvé byl rukopis Králové dvorský vydán samotným Hankou v roku 1819 a spolu s básníkem a překladatelem Aloisem Svobodou jej doplnili novočeským, ale i německým překladem. Oba rukopisy tak patřili k nejvíce vydávaným dílům 19. století v českých zemích. Za zmínku stojí neúspěšné bibliofilské vydání rukopisu Králova označeného jako Hrdinské zpěvy z roku 1861, ilustrované dřevoryty tehdy ještě zcela neznámého Josefa Mánesa, přičemž editorem novodobého překladu byl Karel Jaromír Erben. Neúspěšnost byla zaviněna především tím, že příprava edice byla v té nejméně vhodné době, řádil tehdy Bachův absolutismus. Příprava trvala dlouho a lidé, kteří se o bibliofilské, to znamená velmi drahé a vzácné vydání zajímali, za tu dlouhou dobu ztratili zájem, takže se přihlásilo pouze pět předplatitelů a projekt zkrachoval. Zatímco pravo, pravo z rukopisu Zolena tehdy ovšem ještě zvaného jako Libušin soud, hned po objevení spochybnil Josef Dobrovský, rukopis Králové dvorský se těšil větší důvěře. Navíc byly rukopisy i díky autoritě Františka Palackého obecně považovány za pravé a jejich příběhy se staly součástí obrozenecky oslovované národní minulosti. Přesto všechno se i o tento rukopis začaly vést spory o pravosti. Opět se do těchto sporů zapojil i tehdejší profesor Masaryk, takže u tohoto rukopisu došlo k chemickým zkouškám, ovšem podle tehdejších vědeckých možností. Chemicky jej zkoumali vysocí odborníci, profesoři Antonin Bělohoubek a Vojtěch Šafařík. A jejich zpráva tehdy uvedla, bylo to v roce 1887, že rukopis Králové Dvorský se chová jako jiné pravé památky ze středověku, podle chemických zkoušek. Ale jak jsem říkal, vládl tehdy Bachův absolutismus. A pravost rukopisu se politické vládnoucí garnituře jaksi nehodila do krámu. A tak nehledě na výsledky zkoumání ctihodných pánů profesorů byly oba rukopisy převedeny ze staročeské literatury do literatury novočeské. A ve školách se příkazem muselo i začít vyučovat, že oba rukopisy jsou novodobé padělky. A jak to tedy vlastně s má rukopisy bylo? Výsledek dal na vědomí veřejnosti v letech 1968 až 1971 tým Miroslava Ivanova po zkoumání v kriminalistické laboratoři. Ivanov dospěl k závěru, že oba rukopisy jsou takzvané palimpsesty, což znamenalo, že se jednalo o nový text, napsaný na starý pergamen s vyškrábaným původním textem a napsaný ingoustem vyrobeným podle středověkých receptů. Ivanov také uvedl, že autory rukopisů jsou pravděpodobně Václav Hanka, Josef Linda a malý z František Horčička. No jo, ale ten výzkum byl učiněn před dlouhou dobou a vědecké metody se od té doby výrazně změnily a postoupily. Co když je nakonec všechno jinak? Dodnes totiž existuje skupina intelektuálů združených v České společnosti rukopisné, spochybnící důkazy o nepravosti rukopisů a o jejich vytvoření až na počátku 19. století. Proto tato společnost navrhla provést výzkum tisku rukopisů nejnovějšími metodami. A v letech 2017 až 2018 byl zájem zaměřený na dokumentaci fyzického stavu obou rukopisů. A podle Dany Menslové výzkum rentgenovým zářením nepodpořil závěr, že dvorský rukopis je palimpsest. Tedy závěr, že by skutečně mohl být rukopis dvorský pravý, když už ten zelenohorský by měl být fazum. Dohady ještě do současné doby pokračují. A vědecké výzkumy také. Takže se zatím neví, jestli alespoň jeden z rukopisů by nemusel být podvrh. Uvidíme, co přinese v této záležitosti čas. Podívejme se ještě, jak vlastně rukopis Králevodvorský vypadá. Skládá se ze sedmi pergamentových dvojlistů popsaných po obou stranách, přičemž dva listy jsou neúplné. Ze tří čtvrtin odříznuté, takže rukopis tvoří 24 celých stran a čtyři takzvané proužky. Listy jsou přibližně stejně velké, vysoké 12 cm a široké 7 až 7,8 cm. Skladby jsou psány jako próza, tedy bez rozdělení na verše. Text je bez interpunkcí a některá slova jsou spojena, což ovšem vede k rozdílné interpretaci textu různými autory novočeských přepisů, ale i k různému počtu veršů. Nejčastěji se uvádí počet veršů číslem 1229. Rukopis obsahuje celkem 14 básní, z toho šest epických z doby předkřesťanské a doby historické, dále pak dvě básně liricko-epické, šest milostných lirických a jeden zlomek básně. Podle značení kapitol by měl text rukopisu tvořit jen malou část, velmi rozsáhlého a dnes neznámého básnického textu. A teď, ve chvíli, kdy si píši tento materiál a studuji podklady jsem na velkých rozpacích. Proč? Nevím, zdali mám či nemám uvést obsah básní tohoto rukopisu Královodvorského. Dal jsem si přestávku v práci a přemýšlel. Nakonec jsem se rozhodl, že přece jenom ve zkratce obsah rukopisu uvedu, Třeba jsou posluchači, kteří nevěděli, co v těch rukopisech je, konkrétně v tom Králové dvorském. Takže jsem se nakonec rozhodl, že to nejdříve epické básně Jmenuje se Oldřich, ta báseň. Tam chybí začátek a popisuje vypuzení Poláků Boleslavem Chrabrým z Čech. Pomáhali mu další přemyslovci v roce 1004, Oldřich a Jaromír. Další je báseň Beneš Herzmanuov. A popisuje, jak herzmanův syn Beneš porazil německé loupící sasíky pod hrubou skalou. Je to historicky nedoložená událost, skladená do roku 2003 a je zobrazená na monumentálním plátně pobítí sasíku pod hrubou skálou od Mikoláše Alše. Další básní je Jaroslav. Jedná se o nejrozsáhlejší báseň, pojednávající o mongolském vpádu do Evropy a na Moravu, který byl údajně zastaven roku 1241 u Olomouce Jaroslavem ze Šternberka. Jinak jméno Jaroslav uvedla až Hajkova kronika. Báseň, pojedná... kronika vznikla později, tak byl první, kdo uvedl jméno jakési Jaroslav. Báseň pojednává o pohanění princezny Kublajevny. Další báseň má, báseň má název Čestmír a Vlaslav. Česmír byl vojevůdce bájného přemyslovce Neklana, který poráží odbojného ludského knížete Vlaslava. Je to pověst o ludské válce známá již z kosmovy kroniky. Tam má ovšem vůdce, vojevůdce Neklana neslovanské jméno Tyr. Další báseň je Ludiše a Lubor s podtitulem o slavném Sjedání. Lubor byl vítězem klání uspořádaného zálabským knížetem a za to dostane od jeho dcery Ludiše dubový věnec. Poslední epickou básně je Záboj. Podtitulek zní o velikém pobytí. Vypráví o vítězství Záboje a Slavoje nad německým Luděkem. Jedná se zřejmě o neznámé bájné hrdiny. Některými badateli byl Záboj přirovnávan k Sámovi vůdci Slovanů v 7. století, ale neví se to. Rukopis obsahuje i dvě liricko-epické básně. Ta první je zbyhoň a pojednává o tom, že mladík osvobodí svou milou z rukou násilníka zbyhoně. Ta druhá nese název Jelen a pojednává o sokem zabitém mladíkovi, který je přirovnáván k Jelenovi. Pak následují krátké lirické básně. Kytice je o tom, že dívka vidí plout po vodě kytici a přemýšlí o jejím původu. Po tobě báseň jahody, dívka je sbírá v lese, píchne se ten do nohy a nedbá na varování matky a při ošetřování podlehne svému milému. Dále je báseň róže. Nešťastná dívka přirovnává svůj osud k předčasně rozkvetlé a následně umrzlé růži. Další báseň se jmenuje, jmenuje Žežhulice a je o tom, že si Žežhulíčka na dubě naříká, že není věčné jaro ale dívce by bylo těžko, kdyby byla věčně sama. Další básně je opuštěná. V ní oslovuje dívka miletinské lesy a oplakává pohřbené rodiče. Poslední básní rukopisu Králové Dvorského je básen Skřivánek. V ní posílá dívka milému, který je násilně odveden na kamenný hrádek, svůj zkaz po Skřivánkovi. Pokud jde o básnickou hodnotu rukopisu Králové Dvorského, tak ta nebyla nikdy spochybňována. Ocenili například Karel Hinek Mácha, Jan Neruda a další velikáni české literatury. V 20. století převedl básně rukopisu do novější a srozumitelné podoby Kamil Bednář. Faktem je, že bez ohledu na dobu a způsob vzniku je to již hodně přes 200 let stará literární památka, o které například v roce 2011 řekl Jan Antonin Pytinský, český básník, toto. Když jsem si v různých překladech přečetl to rukopisu, rukopisy, doslova jsem se do nich zbláznil, neboť jsem nějakým průrazem zjistil, že je to poezie zcela světová, neokrajová, ale úchvatná, hodná máchy a erbena. To je citace. Každopádně jak rukopis, rukopis Zelenohorský, tak rukopis Králové Dvorský velkou měrou přispěly k rozvoji vlastnického smýšlení mnoha lidí v době jejich uvedení na světlo světa. Pokud jsou falzifikáty, tak jsou sfalšovány skvěle. Jinak, a to jsem opomněl říci, vyškrabávání starého a již nepotřebného textu z pergamenů bylo ve středověku zcela běžnou záležitostí a praxí, neboť pergameny byly vždycky velice drahé, a tak se především v klášterech, kde na to měli nižší čas, vyškrabávalo poměrně velké množství zastaralých a podle tehdejšího smýšlení již nepotřebných textů. Tak, to by asi bylo dneska všechno, co jsem vám chtěl říci. Příště začnu další část líčení průběhu českého obrození, povídání o o něch třech mužích, kterým se kladlo za vinu, spíše dvou než tří, protože ten malý tam byl nepodstatný. Takže o dvou mužích, kterým se kladlo zavinu, že sfalšovali rukopisy. Ale to až příští neděli a ve stejném čase. Jenom bych ještě dodal na závěr dnešního, dnešního povídání, že co se týče rukopisů, tak jsem se dozvěděl, už potom, když jsem měl tento text napsán, že podle nejnovějších výzkumů skutečně rukopis Králové dvorský, jeví všechny znaky podle nejnovějších rentgenových výzkumů všechny vnější znaky pravosti. Takže uvidíme, jestli ty, jestli ty aspoň jeden z těch rukopisů byl pravý, anebo jestli je Václav Hanka nebo kdokoliv jiný sfalšoval oba dva. Nicméně, jak už jsem říkal, opravdu hodně přispěli k rozvoji vlasteneckého smýšlení, pocitu hrdosti na vlastní dějiny, na vlastní národ. Především mezi, nejenom mezi učenci, vědci, ale především i mezi venkovským obyčejným lidem, který byl jediným zachráncem českého jazyka tehdy. Tak to bylo dneska vše. A příští neděli ve stejnou dobu se budu těšit na další část tohoto cyklu.